YouTube srážka s drakem. Tak nic. Mohlo být zrušo. Tam ještě jen padák. Náš drak. Krásný. Ale tamhle ten je nádherný, ten Batman. Nebo co to je? Mně to říká, ale říká, že se to vůbec. To říkal, ale je tam nějaký malý dítě, jak to moc nevypadá. Jak to jde? Je to hezký tak.